Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je odborník na energetiku, především tu elektrickou, inženýr Hynek Beran. Pane Berane, já vás zdravím a vítejte u nás po nějakém čase zase na Svobodném rádiu. Já vás také zdravím, pane redaktore. Zdravím i všechny posluchače v předvečer státního svátku našeho. A na jednu stranu je mi velkou ctí mít možnost pohovořit o mém tématu zrovna v tento významný den nebo v jeho předvečer. A na druhou stranu mě trošku mrzí, že předvečer svátku založení republiky budeme těm lidem teďka vysvětlovat, proč se jim zdražuje elektrika. Ale budiš, trocha osvěty a vlastenectví je potřeba, takže děkuji. Ano, to zdražování je běžné, ale to, co se na nás chystá, tak to podle toho, co si člověk přečte, tak je opravdu strašidelné. Pane Berane, vysvětlete, proč se tohleto děje? Proč ta elektrika, když my ji máme dost, proč je tak drahá? A kdo to způsobil? No, pane redaktore, já se možná pokusím, nebo jestli můžeme takhle spolupracovat, protože už se známe dlouho. Já se pokusím posluchačům tedy vaším prostřednictvím vysvětlit pomalu jednotlivé kroky. Ano. Možná nebudeme nadávat na poměry, protože to umí v hospodě každý, ale pokud si posluchač z dnešního pořadu odnese, zda máme drahou elektriku a vlastně proč se to zdražuje a jestli je to nutné zdražovat, tak aby to ti posluchači věděli, tak budu rád. Mohu-li. Tak, takže já začnu první bilancí. Bilance České republiky zhruba, spotřeba naše národní je zhruba 60 terawatthodin, což je 60 miliard kilowatthodin, to je prostě to, co znáte, 60 nějakých velikých jednotek. Pro srovnání, jedna jaderná elektrárna z těchto 60 vyrobí za rok zhruba asi 15, takže polovinu, 2x 15, my si z toho vyrábíme v jaderných elektrárnách. Tak polovičku máme z těch jaderek, k té druhé polovičce se dostaneme dále. Nicméně výrobní cena téhle elektřiny v těch jaderných elektrárnách je někde mezi 20-30 haléři. Variabilní náklady tedy, protože ty elektrárny jsou již odepsané, už jednou byly postaveny a já aspoň nevím o tom, že bychom ještě spláceli někde úvěry, někde do Ruska nebo do jakékoliv jiné končiny z toho, že jsme si je jednou postavili. A takže vyrábíme si v nich elektřinu zhruba za 1 euro cent. Tedy pokud chcete, tak za 10 euráků, za 10 euro krát 1000 za 1 megawattovou hodinu. No a prodává se teďka za 100, za 150, za 250. To znamená o řád výše, výrazně výše. A otázka tedy první je, jestli tu elektriku si dokážeme vyrobit draho nebo levně. Takže prostě tady tvrdím, že polovičku elektriky si vyrábíme takto levně u nás. Budu rád, vlastně, když tenhle ten projev pochopí i třeba paní od Plotny nebo kdokoliv, prostě, abych třeba neříkal, že paní od Plotny něco chápe hůře, ale když to pochopí opravdu každý a jednoduše, prostě polovinu elektřiny si vyrábíme velice levně, protože máme ty jaderné reaktory. Já se teda optám, pane redaktore, jestli bychom s vámi takhle mohli komunikovat vlastně v té improvizované školičce. No jistě, ano. Tohle první, co jsem řekl, jestli je, no vám určitě je to jasné, ale jestli myslíte, že jsem to objasnil dobře. Je to objasněné, já to vždycky shrnu. Zkrátka, díky Temelínu a Dukovanům, jaderným elektrárnám, v takovém stavu, jako jsou teď, teda bez těch přístaveb, těch dalších bloků, si vyrábíme velmi levně polovinu elektřiny, kterou potřebujeme pro náš stát, pro naše lidi. Je to tak? Tak, ano, tak. Je to tak. A ta druhá polovina? K té druhé polovině se dostanu za chviličku, tam bude trošku složitější, tu rozebereme. A nebo se k ní dostaneme postupně vlastně přes otázku, zda
jak o nás tvrdí, nebo Českou republiku naši energetiku pomlouvají, zda si ji vyrábíme špinavou. Takže ano, ano, to znamená se s nějakým uhelným čmoudem nebo emisemi CO2, co je dneska moderní. Takže z těch 60 jsme si teda řekli, že polovičku je jádro, takže to je prosím zdroj bezemisní. Tohle nemá ani gram CO2. Polovina našeho mixu. Dalších 10 terawatt hodin z těch 60, takže 10 a 30 to je 40. Takže 10 z těch 60 se vyrábí v obnovitelných zdrojích. To je z úředních statistik z roku 2019, z roku 2020, nevím, jestli už jsou nebo nejsou, ale každopádně ty obnovitelné zdroje na jednu stranu jsou u nás udělány nepopulárním předotovaným způsobem, to je pravda, ano. To bych jako kritizoval a kritizovali jsme to mockrát. A pokud se bavíme, že máme špinavou elektriku v České republice, tak ještě než začneme, tak máme 2/3, prosím, té elektřiny ani gram CO2. Ano. Takže to, 40, že platíme 40, nějaké příšerné penále za naše uhlí, to neplatíme. K tomu se taky dostaneme. Takže tato druhá jednoduchá pravda je srozumitelná, zase myslíte posluchačům? Ano, je srozumitelná. V podstatě 30% si vyrábíme úplně čistou z jádra. 50%, a dalších 10% si vyrábíme taky čistou z toho obnovitelného, teda z těch kolektorů, z těch fotovoltaik. Já si tady vemu kalkulačku, 10 děleno 60, aby jsme řekli, kolik je to těch procent, tak je to nějakých asi 17%, jo? 17%, ano. Jsou ty obnovitelné zdroje z těch 60 terawatt hodin. Takže ze dvou třetin veškeré energie elektrické, kterou my vyrobíme, tak máme ekologicky čistou. Naprosto. Jak lilium, pane redaktore a vážení posluchači, jak lilium. To, co může být špinavé, je ta elektřina, kterou my nepotřebujeme vlastně a která jde na vývoz. Tak. Ale zase, abych se zastal toho uhlí trošku. Takový třetí atribut, možná řada posluchačů viděla Čapkovu divadelní hru, když si připomínáme ten státní svátek, tak já připomenu našeho autora slavného, který nedostal Nobelovu cenu jenom kvůli nacistické okupaci zřejmě. A ten napsal divadelní hru Matka, která pojednává, vlastně ta maminka má syny, a ten jeden je skalní fašista, Nácek, a ten druhý je komunista, když to zjednoduším. A ti dva se spolu hádají a má nejmladšího syna Tonyho, teda o kterém nechce, aby šel do války, protože ji všichni synové postupně zahynuli. Ano. A končí to teda, že když se říká, že nepřítel vybombardoval školu s dětmi, tak maminka dává tomu Tonymu, sundává ze zdi pušku po otci a říká mu ti. Běž, je to nesmírně impresivní hra. Ano, ano. Ale když se dostaneme k té Čapkově Matce, tak podobně jako v té Matce, nemáme tedy už naštěstí takové ty gulagy a Terezíny a tohlensto, ale dva druhy fanatismu v té energetice máme. Řekl bych jeden takový ten uhelný, který jsme kritizovali už asi 10 let, a to je výprod. To je export elektřiny, v podstatě jako banánová republika, a vybírání poplatků za každou cenu. Takže když se teď budu zastávat uhlí, tak já se prosím zastávám toho uhlí ne, aby se někde vyváželo, nebo ne, aby se vyváželo třeba do Bavorska, když si tam Němci zavřou dvě jaderné elektrárny. Ale ne, aby se fanaticky zavíral. Takže druhý extrém je, že když teda těch 20% ještě nemáme něčím vykryté, takže si to zavřeme. To jsou zase ti zelení fanatici. Takže máme dva typy fanatiků v našem státě, nebo fanatiků lobbystů třeba. Jedni tvrdí, my chceme levnou elektřinu, ve skutečnosti teď exportujeme jako jak diví, a levnou elektriku nemá. A druzí říkají, pojďme to všecko zavřít, nebo pojďme tady třeba udělat nějaké nové zase dotované, předražené elektrárny a on to někdo zaplatí, nejdřív teda ten spotřebitel nebo ten stát zdaní, když ten spotřebitel na to už nebude mít. Takže máme dva druhy fanatismu a
vůči tomu uhlí a obnovitelným zdrojům. Jeden ho chce vyvést za každou cenu, jakoby vyrajbovat v podstatě tu zemi, a ten druhý to chce zarazit bez náhrady, abychom tady měli v zimě zimu. A třeba i občas tomu při blackoutu. Ano. Je to zase srozumitelné, tenhle třetí atribut, a pak rozebereme těch 20 MW. Ano, je to srozumitelné. V podstatě jste řekl, že my tuhle tu elektřinu, kterou vyrábíme v těch uhelných elektrárnách, taky vyvážíme de facto. No ne všecku, tu nad výrobu. Tu nad výrobu, ale já se zeptám k tomuhle, k těm uhelným elektrárnám. Nedávno jsem četl, že naše uhelné elektrárny, všechny, museli projít velmi přísným odsířením a museli tam namontovat ty odsířovací zařízení, takže by neměli vypouštět ten CO2, který ta slavná Greta vidí, jak utíká do vzduchu. Víte co, já k té slavné Grétě se za chviličku dostanu. Tahle otázka je o malý kousek ještě dál, jakoby v tom výkladu. Já si ji napíšu, já si tady napíšu zkratku BAT a BREF, což jsou ty ekologické normy. A dostaneme se k ním za chviličku. Dobře. Ale já jsem nejprve chtěl rozebrat teda tu jednu třetinu těch fosilních elektráren, protože ta jedna třetina vlastně těch 20 terawatt hodin, které se vyrábí, 20 miliard kilowatt hodin, se zase skládá z jedné třetiny zhruba v zemním plynu a ze dvou třetin v tom uhlí. Asi takhle, jo, ona je fosilní, a pozor zase, další ideologický nesmysl, který je zřejmě implementován nějakou i zahraniční rozvědkou, nebo já nevím kým, že plyn je bezemisní palivo. Pokud si někdo myslí z posluchačů, že plyn je bezemisní palivo, nebo že v metanu, ze kterého se skládá, není uhlík, tak prosím, ať se ozve, nebo ať si někde zopakuje základy chemie ze základní školy klidně. Ruský plyn je fosilní palivo, jak to naše uhlí. Akorát toho uhlíku je tam o něco méně, asi polovička nebo něco nad polovičku, ale je to z dovozu a je to fosilní palivo. Není pravda, že tím plynem, že my získáváme bezemisní mix. Získáváme lehce méně emisní za cenu výrazné geopolitické i ekonomické závislosti. Podívejte se na ty ceny plynu dneska. Ano, myslíte ano. Si, že až Putin dostaví Nord Stream 2, že to dostaneme levně? Ne. Jo. A přitom zase v Rusku mám třeba i kolegy odborníky, kterých si vážím, ale prostě levně to nedostaneme, a to Německo už vůbec. Takže pozor prostě na ten dovoz. No ale zhruba 20%, 20 terawatt hodin, pardon, třetinu z toho našeho, co spotřebujeme v té elektrice, máme v těch emisích teda. To je to, ta třetina, co nám dělá to CO2. A to je vlastně ten kus, který bychom měli nějakým způsobem ekologizovat a ne zavřít. Teďka, když jste se dostal na tu předčasnou ekologizaci, tak ona, ta Evropská unie, vlastně než skončí jedno, tak si vymýšlí druhé. Ano. Což je velmi, jsou tam takové jakoby tři kroky. První z nich je jakoby logický, ekologický. No, řeklo se, že jako v tom uhlí je ještě spousta různých škodlivin, jako nejsou to jenom síry, ale jsou to i ty takzvané noxy, a že se nějakým způsobem musí ty sloučeniny dusíku v těch spalinách snížit. No a teďka někdy v roce 2018 zhruba se řeklo těm elektrárnám, té třetině teďka, teď se nebavím o těch na export, tak těm se řeklo, dobrý, a vy si teda musíte vybrat. Máte 4 roky, abyste se nějakým způsobem ekologizovali, máte nějakou ekologickou normu, a buď to jí teda během těch 4 let splníte a pojedete dál, anebo se zavřete, protože takováhle elektrárna nesmí fungovat. Jediná výjimka je elektrárna na záskok do 1000 hodin do roka s 8060. Takže když by vám nějaká padla. Takže první krok, řeklo se elektrárnám, ekologizujte se, investujte, máte na to 4 roky od roku 2018,
do roku 2022. A zase předesílám, že pokud se bavíme jenom o té jedné třetině a že ty zbylé dvě třetiny jsou za těch 10 euro. A ty obnovitelné zdroje, protože je platíme vlastně z těch dotací, z té předražené části distribuce, tak ty jsou dokonce za velmi nízké provozní náklady nebo za ano, ano. Takže se bavíme o tom zdražení vlastně jenom jedné třetiny. Ale takže se řeklo, musíte ekologizovat. No a řada těch podniků skutečně poctivě řekla, ano, my prostě chceme jet dál. Třeba naše firma ČES, víme, že investovala do jedné elektrárny nové a do dvou úprav, těch retrofitů takzvaných, starších elektráren. A vlastně ta investice byla taková, že zhruba pokrývá tu naší potřebu těch 20 terawatthodin. Plus minus, když to nějak počítáme. Zase nechci chodit do detailů, ale prostě výrazně k ní přispívá. No. Takže elektrárny provedly, nebo i teplárny provedly investici, včetně naší státní společnosti, prosím, z našich, neříkám daní, protože je to komerční firma, ale prostě je to společnost, která nám všem jakýmsi způsobem patří. Nebo... No a teď se řeklo, ještě druhý institut je takzvaná emisní povolenka. Emisní povolenka je něco, co mělo motivovat opět nějaké ekologizaci a k výstavbě energetických zdrojů, které budou více šetrné životnímu prostředí. Takže se řeklo, že tím škodlivým prvkem, sloučeninou tedy, je CO2, kysličník uhličitý do atmosféry. No a že kdo bude vypouštět ten kysličník uhličitý, tak bude něco platit, nějaké penále. A zase ten, kdo bude stavět ten nový zdroj, který ho nebude vypouštět, nebo ho bude vypouštět méně, takže vlastně mu nějak přispíjí na tu investici. A nebo dokonce, jak je to třeba v nějakých fondech, v tom modernizačním fondu, takže mohou přispět na investici tomu samému, když se bude ekologizovat. Když třeba kromě toho uhelného zdroje začne provozovat nějaké zdroje obnovitelné. No. Takže se řeklo, že bude tedy nějaké penále povedle a že postupně budou ty podniky motivovány k tomu, aby se ekologizovat. No. Ale optám se druhé strany, kam to dospělo dneska do těch extrémů. Tak to už je jakási, to už není motivace, to už je jakási lichva. A dokonce dochází k tomu, že si tyto emisní povolenky, místo aby si to kupovaly evropské elektrárny, tak si to kupují americké investiční fondy, některé kupují si to normálně jako cenný papír. Ano. A třeba důchodové fondy americké si kupují tu evropskou emisní povolenku, aby zajistili blaho amerických důchodců. No a kdo si myslíte, že to blaho platí? Evropský důchodce. Český důchodce platí tohle to evropsko-americké blaho ve zvýšené ceně elektřiny a tepla. Tak to platí, jo? Takže asi dobře míněná věc, nebo kde byl nějaký, aspoň mělo to nějakou myšlenku, nějakou hlavu a patu na začátku, že tedy budeme někoho motivovat, aby se postupně někdo ekologizoval, tak se z toho stala velmi nepříjemná a pro uživatele bolestivá spekulace. Víceméně, no. To je druhý atribut. To je jakoby druhý stupeň tohodle. No a teďka, vzhledem k tomu, že té Evropské unii s těmi nehoráznými cenami se to vymklo z ruky a že když si představíte, že třeba ta emisní povolenka stojí někde už ke 100 euro. Ona je nesmírně drahá, ale ta elektřina se dneska na spotovém trhu prodává za 250, tak ono se to vyplatí některým těm výrobcům, nebo vlastně všem těm výrobcům fosilním, zaplatit 100 euro a 150 euro děla. Takže to je už něco, co je ta ekologie v háji, je to jakýsi mýtus o ekologii, no ale Evropská unie to reaguje, že zavádí socialismus. Jo, ona zavádí takzvanou taxonomii. A podle té taxonomie, podobně jako třeba za minulého režimu, jsme vedli nějaké normální účetnictví v podniku a stranické knížky, tak na podobném principu
mají, nebo tak je to vymyšlené, že podniky budou vést normální finanční výkazy a pak budou vést ještě výkazy o tom CO2. Hmm. O tom, jak jsou šetrné takzvaně vůči životnímu prostředí. No a teďka už se stává, že některé banky a pojišťovny dělají to, že podniku, který má něco společného s tím CO2, s těmi fosilními palivy, nepojišťují a nepůjčují. Takže jo. Prosím, to už není ekonomika, to je princip středověké platby, který říká, vy prostě nebudete žít, vaši zaměstnanci nedostanou výplatu, vy zkrachujete, dokud to budete dělat dál. Takže když zopakuju ty tři kroky, první, podle mě jako docela rozumný, protože ta fosilní energetika tady za minulého režimu napáchala do škod, tak řekla, si tvrdíme na ekologizaci, abyste teda jako opravdu smrděli. Když zase se podívám na některé ty evropské normy, některé věci jsou tam nedotažené, když bych mluvil třeba s kolegy z teplárenství, pokud to někdo poslouchá, ta rtuť tam není dotažená vůbec, protože na jedné straně penalizujeme rtuť a na druhé straně někde v Africe při amalgámové těžbě zlata vypouští volně do řek a my pak ty ryby jíme, ale to není v energetice, jo, je to spíš o nedotaženosti této reformy, ale dobře, řeklo se prostě, pokud chcete jít dál, musíte investovat do té ekologie. Jo, byla možná trošku špatně definovaná, trošku mimo, ale jakýsi záměr tam byl. Dobře. Jo? Tak oni investovali, utratili za to peníze, včetně naší státní. Druhý krok byl, budeme vás motivovat při tom vypouštění CO2, že za to CO2 něco zaplatíte, nějaké penále, ale zase, když se budete ekologizovat nebo když třeba do něčeho investujete, tak nějakým způsobem vám to bude zase vráceno, můžete to investovat. No a, takže to první se řeklo, že už neplatí ta investice, z toho druhého se stala spekulace a z toho třetího se zavádí vlastně takový eurosocialismus, že nezávisle na nějaké ekonomice, nezávisle na čemkoliv, tak kdo bude zelený, nebo to už snad ani není zelenost, tak bude dále. No a kdo zelený nebude, tak bude víceméně zardoušen. No a teďka střih. Teď se vrátím zpátky k našemu energetickému mix. Jakoby z hlediska, teď se nebavím o ceně, teď se bavím o dostupné energii. Co si myslíte, nebo co si myslí posluchači, že se stane, když třetinu z toho energetického mixu vyjmeme. Teď se zase nebavím o stabilitě soustavy, tam je jako nějaká dynamika, nějak ty zdroje jedou, ale prostě třetinu dáme pryč. No tak zákonitě nastane nedostatek té elektřiny a zákonitě tím vyroste její cena hodně moc nahoru, aby lidi na to neměli a zkrátka ji tolik nespotřebovali. To je jeden důvod, nebo jedna možnost, a druhá možnost, ta cena poleze pořád, ale můžou se stávat a varují, jak jsem se dočetl, energetici na západě, že by mohli letos v zimě nastávat řízené blackouty. Když my těch 20%, dejme tomu, nebo tu část té energie z těch kouřících komínů, kdyby jsme odstavili, no tak budeme ji buď muset někde nakoupit a není kde, anebo se tak zdraží, aby se lidi na tu elektriku nedoplatili, no a tak nesvítili světlama, ale zase svíčkama. No, dobře, tohle z toho komentujeme. Já si teď dovolím možná předvečer toho svátku jedno takové jako poselství vůči posluchačům. Lidi, vy máte pořád tu energetickou soustavu takovou, že vám to svítí a to pořád je ještě funkční a pořád je ještě dobře udělané. Nenechte si to vzít. Ona vám pořád vyrábí ještě tu elektřinu a teplo za dostupné ceny. Nenechte si to vzít a nenechte to vzít vašim dětem. Tohle to myslím vážně, než se dostanu k těm blackoutům. Protože naše soustava je udělaná natolik dobře a natolik robustně, že když vlivem nějaké nedisciplinovanosti například sousedního státu se zhasne celá Evropa, my svítíme dál. Zatím je to udělané takhle a
To bude udělané jenom, když budeme mít tu vyrovnanou bilanci těch 60 terawatt. Jinak už svítit nebudeme a nebudeme to mít čím regulovat. Teď se ještě pokusím, teda, když jste narazil na ten blackout, tak se pokusím vysvětlit, jak to vlastně funguje. Protože zavádí se takzvané intermitentní zdroje, to jsou zdroje, které nedávají, třeba na rozdíl od těch jaderných uhelných elektráren, nedávají tu elektřinu furt, když si vzpomenete, ale oni to dávají, když třeba svítí slunce, nebo když fouká vítr, a sem tam částečně, i když teče voda, když tam je to jakoby regulovatelnější než tyhle. Ano, oni jsou regulovatelní. A teďka, když Německo nemá vítr, ono neřekne, my Němci máme Energiewende a my jsme si tedy postavili tu soustavu takovou, že jsme obnovitelní a třeba zarazíme továrny, nebo budou nám mít jezdit tramvaje, nebo si uděláme hezký ekologický večer při svíčkách. To Německo si ten ekologický večer při svíčkách neudělá. To Německo prohlásí, že jsme propojeni v celé Evropě a celou tu Evropu vycucne, když jim to nevyrá. Ve skutečnosti ten blackout, který byl na Balkáně, se říkalo, že něco Balkánci zvora. To bylo tak, že to vycucávání bylo tak silné, že až na Balkáně to rozhodilo sítě. To je potřeba si uvědomit. A řízený blackout od neřízeného se liší tím. Řízený blackout je třeba vypínání čtvrtí, co jsme tady zažili v 60. letech, když se vyrábí málo, no tak se prostě nějaká čtvrt vypne a pak se zase zapne. Takže to je vlastně zvládání energetické nouze ještě před rozpadem soustavy, když ta soustava je v deficitu. Co tady bylo, jak se vlastně zvládl ten blackout minulé zimě, jak taky chválili naše dispečery, a ta naše přenosovka je poměrně technologicky vyspělá a jak říkám, má zdroje na to, aby pro nás, pro Čechy to uřídila a dokonce byla schopna pomoct té soustavě. Jo. My máme ústřední dispečink, prosím, když volám, nenechme si to vzít. My máme ústřední dispečink takový, že nám uřídí naši soustavu spolehlivě a umí ještě pomoct té Evropě. Prosím, nenechme si to vzít. Ale jak to udělat, pane Berane? To se dostaneme za chvilku. Teď říkám, nenechme si to vzít. Říkám, že tady máme něco, co by nám neměli sebrat. Ano. Jo? Jak to udělat? Já si to zase píšu, dostanem se k tomu. Nenechme. Protože ono to svítí potom i při tom blackoutu. A jinak by to nesvítilo, takže bychom vlastně čekali, až v Německu nahodí ty vrtule a pak teprve by se rozsvěcelo. To je druhý. Kdo ho chce, ať se v diskuzi přijde. Ale prostě vycuklo to celou Evropu a v době, kdy se stane tohle a ta sice vysype, tak my můžeme svítit. No a nebo pak, když by ten blackout... Pane Brane, ztrácíte se nám? 1, 2, 3, slyšíme se? Tak teď, už to bylo lepší, ale úplně se nám začal ztrácet, jakoby. Tak to bylo někde, já mluvím pořád do mikrofonu, jako ze stejné vzdálenosti. To bylo z nich zřejmě někde potom po trase. Po cestě nebo nějaký rušivý element se mě stalo. To je taky možný. Ale tak byly zdroje, které se daly ještě proti tomu nasadit. Takže najeli ty poslední rezervy, které byly v těch soustavách. No a teďka, když se v Německu zavřou všechny jaderné zdroje, a ještě se zavřou, protože v tom samém roce, vlastně jak jsme hovořili o té ekologizaci, tak jsou některé ty směrnice účinné, no všechny ty baty a brefy takzvané, tak bude zavřena i řada elektráren uhelných, bude jich míň. V Německu všechny jaderky a plošně, kdo má uhelný zdroje, tak některý vydrží, některý nevydrží. No tak si myslíte, že bude co přistavit? No tak už nám tyhle ty ideologové říkají, že namísto toho přistavování my to budeme zvládat tak, že budeme vypínat třeba nějaké státy nebo regiony nebo já nevím koho, ale ne tam, kde bude ten nedostatek. My máme, ale třeba v Evropě to budeme solidárně vypínat. Chceme to? Nechceme to? Takovouhle solidaritu? To je prostě otázka, co je to a jaká je míra té solidarity. A ono je to jako třeba, když by se někdo víceméně vědomě vyboural na silnici a ti ostatní řidiči by po něm měli třeba umývat tu vozovku po benzínu, jo? Nebo ji nějakým způsobem dávat do pořádku. Tak je to otázka, jestli je to spravedlivé. No, ale probrali jsme teda blackout, který byste chtěl, probrali jsme tu ekologizaci, probrali jsme tu taxonomii,
No a teď se dostaneme na ty ceny, teda, jestli chcete. Tak, ano. Jak to vzniká, že je to drahý? Tak. Ve skutečnosti je to takové, že my tu energii od nás všechnu nevíme. Naše soustava je schopná vyrobit, nevím, cvičně třeba 15 000 MW a vyvezeme jenom 3 000 MW. Vyvážíme 20% naší produkce, ale v podstatě je to svým způsobem na hraně technických možností té soustavy, která toho víc vyvést neumí. Já jsem to kdysi přirovnával, jako kdybyste chtěli vyvést celorepublikovou produkci brambor třeba po dálnici nebo po neexistující dálnici do Českých Budějovic, taky není. Takže ta elektřina není, kudy vyvezeme ji jenom část. Takže domnívá se prosím někdo z posluchačů, že když jsme schopni vyvést jenom 20% toho, co si tady v Česku vyrobíme, takže někdo tady musí přeplácet německé ceny, aby nám to zůstalo v České republice? Ne, ono to je naopak. Jo, já opakuju tu otázku. Tady vidíte, kde je ta největší lež. Jo? Levně si to vyrábíme a není možné, fyzicky není možné, aby nám to někdo vyvez ven. Je to prostě jako když máte lísku těch brambor a nemůžete ji vyvést. Můžete vyvést jenom 20% těch brambor, tak prostě tu lísku prodáte za normální cenu pro Čechy. A nebo vám schnije ve sklepě. Nebo je ani nemá cenu pěstovat. Takže pozor, nelze vyvést naší produkt celo. Lze jí vyvést jenom část. Já v tomhle tom, jo, ekologie, neekologie, když někdo viděla na to, že v sousedním státě si zavírají elektrárny a on jim to tam vyveze klidně za 2005, ať na tom vydělá. Já mu to přeju. I té státní firmě, i těm soukromým subjektům, co se teď kupují ty staré elektrárny, ať na tom vydělá. Pokud možno teda, ať to investují tady zpátky v Čechách, třeba do nějakého jádra nebo do nějaký ekolog. Ale proč tohle má platit český spotřebitel? A tvrdí ano. A dokonce se říká, že ta cena té elektriky půjde o 100% nahoru. No ale kde? V tom Temelíně, jako tam dodají z Ruska z toho Tvelu dvakrát dražší. Ne, tyčiny, pro konečného spotřebitele. Palivové články, nebo jako co se stane. Jo? A teď pozor. Teď, co se vlastně děje. Představte si, a to není otázka, já to budu říkat na tom ČEZu, ale není to otázka jenom toho ČEZu, že jedna a táž energetická společnost má dvě divize, jedna ta divize tu elektriku vyrábí, no a druhá ji prodává těm zákazníkům. No ale oni si ji nedávají mezi sebou pro ty zákazníky, oni si ji dávají na burze. No. No a ta burza je udělaná tak, abychom na ní měli ty německé ceny. Takže jako si představte, jak s těma bramborama, když to vysvětluji z té paní, máte brambory někde prostě v zemědělském družstvu vedle Temelína třeba, které by nemohly být vyvezeny do Německa, ale vy je, nebo ten zemědělec, je donese do Králů, kde se na ně navěsí ta vysačka té evropské předražené ceny, byť byly vypěstovány. A vy si ji půjdete za tuhle cenu koupit. A on by je jinak nevyvez. To je ten největší podvod. On by je jinak nevyvez. No. A teď je otázka, co si říkáme, jakoby, já se pak dostanu ještě na tu Bohemku, co jsme si slibovali. Bohemia Energy. Ano. Teď je otázka, jako co s tím, že jo. Protože já jsem slíbil a slíbil jsem i kolegům, že nebudu třeba v takovýchto vystoupeních jmenovat jednotlivé případy, kdy mě někdo třeba, já nevím, za mé názory šikanoval, nebo mě někdo vyhodil, nebo něco. Já jsem jako rád, že se říká, co tě nezabije, to tě posílí. Jo, a špatně mi rozhodně není. Ale pozor na to, protože máme mezi sebou takové pseudoodborníky, kteří vlastně tomu oboru nerozumějí ani pořádně, a nebo mu rozumějí a lžou, což je snad ještě horší. A nebo mu rozumějí na půl a lžou a vědí, že lžou. Ale jsou i v některých státních společnostech takovýto na vysokých místech, jsou i v některých vzdělanostních kruzích takovýto, kteří se tváří, že jsou odborníci a nerozumějí tomu. A je možné, že zrovna tihle vám budou vykládat, že to jinak nejde. No ale to jsou vesměs ty stejné zvyky a někdy i personálně ti samí, kteří říkají, že se solárními barony to jinak nejde
a kteří říkali, ještě před pár lety, kdy už jsme začali varovat na nějakých seminářích, že se bude zdražovat energie a ať si dáme pozor, tak kteří říkali, že se nic zdražovat nebude a tohle z toho umlčovali. Tak pozor, až vám někdo bude říkat, že tohle ne, když už se to stalo, takže už se to jako nemůže odstát, tak to není pravda. Věřte prosím odborníkům, v roce 89 jsme chtěli vládu odborníků a ne nějakých manažerů a nebo třeba i jejich přisluhovačů z takzvané znalostní sféry, kteří vám tady budou vykládat, že to jinak nejde a že si budeme teda doma dál za těch 10 euro vyrábět ten proud a že ho pak budete draho platit. Není to pravda, jo, z hlediska fyzikálního je to celý podvod. A pokud se bavíme o implementaci tržního prostředí evropské, tak máme několik možností, jak to udělat. Ano. A máme několik možností, jak to udělat doma. Já řeknu jednu z nich, která je naprosto jedna. Řekli jsme, že se všecko nevyveze. Že se vyveze jenom 23 tisíce megawattů. Tak a teď jste se nám úplně ztratil. 1, 2, 3, 4, slyšíme se? Teď už se slyšíme, ale úplně jste se ztratil. Jedeš mikrofone? Jedeš? 1, 2, 3, slyšíme se? Teďka se slyšíme a teď se zase slyšíme. Já, jak se nebudeme slyšet, tak vás upozorním. Tak mě upozorněte, já to když tak přehodím ještě na tu kamerku, anebo když by to chcíplo úplně, tak mi zavolejte na mobil. To, jako já to zase dopovídám i improvizujeme. No z toho mobilu by to nešlo, protože ten mobil, s kterou vám volám, nejde propojit s tím vysílačím zařízením. A tam možná mám Skype na tom iPhoneu, ten bych, ale nebudeme... zatím to funguje, zatím to funguje. Zatím to funguje, tak je to... Teď se to zlepšilo výrazně. Funguje to. No, tak teď jsme se dostali k tomu zdražování a k tomu trhu. Ano. A fyzikálně, že je to nesmysl, tak si zase představte, když bychom to říkali té paní od té Plotny, že tady máte 5 lísek brambor a jedna se vyveze a ty 4 jsou ve sklepě. No, takže se může klidně udělat. Buď to v té státní společnosti jedné, že se řekne, hele, ty z toho Temelína nebo z těch Dukova pro tu Bohemku nebo pro ty české spotřebitele. Z těch 60 terawatt hodin, prosím, veškeré naše domácnosti jsou čtvrtina. 15 terawatt hodin je malo odběr obyvatelstva. Takže jedna jaderná elektrárna, jedna z těch dvou, stačí bilancí, samozřejmě něco se k tomu musí přidat, aby jako třeba v noci oni berou míň a ve dne víc, takže třeba něco toho fosilního nebo obnovitelného tam přihodit musíte, není to jako čistě tenhle zdroj, ale jako v tom objemu 15 terawatt hodin vyrobí jedna jaderka a 15 terawatt hodin berou všechny naše rodinné domy, baráky, bytové domy, garáže, prostě všecko, co tam máme, tak je to těch 15. Čtvrtinu. Mm-hmm. Jednu jaderku spotřebováváme. Máte dvě možnosti. Buď to ta firma, která vlastní ty dvě jaderky, patří tomu státu, tak někdo tady řekne, že to nebude nosit na tu burzu a že to bude dávat těm spotřebitelům rovnou. Ano. Já ti říkám zadarmo a ne za dvojnásobnou cenu pro Boha. Ať i ta firma na tom vydělá, když potřebuje investovat do toho, těch nových Dukovan nebo Temelína. To není žádný dumping. Jo. Ať se to klidně mírně zdraží, ale ne drasticky. To je jedna možnost. A druhá možnost je, že stát zřídí ještě jednoho obchodníka nebo jednu burzu takzvaného single buyera, který přijde, takže první, když to přirovnám k těm lískám z brampor, jo, prostě přijde stát, jo, řekne, hele, já jsem majitel a tuhle jednu lísku, ta půjde těm lidem zadarmo, ne zadarmo, za tu normální cenu, prostě to bylo. Uplatitelnou cenu, ano. Jedno si prodej, kam chceš a prostě tato jedna líska brampor je pro ty naše obyvatele a protože já jsem tady majitel nebo majoritní majitel té firmy, těm obyvatelům budeš dávat za rozumné ceny. Jo, dal jsem ti tento příklad, jsem vlastník a mám krizovou dobu. Zase je to pak nějaká jako na analýzu té legislativy, do jaké míry to můžeme udělat, v jakém prostředí a jak, jo, ale je to prostě způsob, jakým se vydat. A ať nám neříkají zase někteří ti pánové, o kterých jsem mluvil od začátku, že to nejde. To, protože tyhle, který vám budou říkat od začátku někde v televizi, že to nejde a že to není možný a že to musíte zaplatit, tak těm nevěřte vůbec.
Protože ty se vám vůbec nesnaží pomoct. Ano, oni už říkali, že to přes tu burzu musí jít, že to nemůžeme prodávat českým spotřebitelům. Teďka nemluvím o firmách, o velkých těch aglomeracích průmyslových, ale o těch lidech, jak jste o nich hovořil, že spotřebují jeden temelín, tak on tvrdí, a já jsem to četl, že to nelze prodávat přímo za solidní ceny mimo burzu. A vy říkáte, že to lze. Já se tohle to nedomnívám, já se dostanu ještě k té regulaci v souvislosti s tou Bohemkou, protože my nemáme vůbec funkční regulační autoritu. Jo. A nejenom v té energetice, je třeba bankovnictví, když se podíváte na ty poplatky a různé lichvářské. Ale takže je to jakoby specifikem i v sousedních oborech. No a druhá možnost teda, aby jsme si řekli, první je přikázat to rovnou té firmě, která tomu státu patří, a druhá je udělat to z druhé strany, vytvořit ještě jednu burzu nebo ještě jednoho obchodníka a začít třeba od těch chudáků, co byli u té Bohemky, nebo co to špatně odhadli, a říct, dobře, no tak tady uděláme jednoho obchodníka, který bude vykupovat za ty normální ceny prostě. Protože jak funguje výrobna elektřiny? Státní i soukromá. Jakmile je ta cena na trhu vyšší, než jsou vaše náklady, tak to prostě najedete. Když to vyrábíte za 40 euro, tak ten stroj, tu elektrárnu najedete, když to stojí 50, když to stojí 250. Je to srozumitelné, jakmile to vydělává, tak prostě buď to vás soukromý vlastník přinutí, anebo i ten stát s péčí řádného hospodáře vás přinutí tu elektřinu vyrobit a prodat, když na tom vyděláte. To jsou prostě zákony podnikání, zákony toho trhu. No a když tenhle ten single buyer řekne, no jo, ale já to nebudu pro ty lidi kupovat za těch 250, já to budu kupovat za 50 nebo za 60, jo, a víc nedá. No tak on mu to někdo prodá, jo. A může to být kombinace i tohohle z toho, když z jedné strany uděláte toho single buyera a jako ČES, aby vyvez třeba obě jaderky a ještě k tomu uhelky, to jako nejde moc, jo? To jako on nedá, protože vyvezou se 3000 MW a ty jaderky vyrobí 4000. Takže ani ten ČES to není schopný, jo, takže v tomhle případě by se dalo říci dobře, no a když jako tak ty ten zbytek prostě prodáš, ne za těch 250 do zahraničí, ale prodáš to za těch 60, ty stroje pojet. Takže jakési možnosti tady máme a určitě, prosím, svěřte, nebo lidé by se měli svěřit odborníkům inženýrům a ne nějakým, já nevím, jestli je slušné říkat do rádia kecálistům nebo odprodruhům nebo něčemu takovému. Ano, kecálistům to je v podstatě dneska už běžně používané slovo. Médií. A rozhodně, Hergot, takhle se ze 4 miliony domácností nezachází. Jak se zachází tady, levně si děláme proud. A já třeba, když se považuji za energetika, tak nás to poškozuje jako, jo, nás to poškozuje jako inženýry, takováhle pověst. Vemte si, že ty lidi mají důvěru k tomu, že budeme třeba pokračovat v té jaderné energetice. Za tyhle ceny tu důvěru ztratějí. Když teďka dostanou levně proud, řekneme jim prima, jo, máme tady prostě 2 reaktory, ty to držej, nejde to ani vyvést, tak jsme se o vás postarali, zkrachovala firma, tak jsme se o vás postarali. Tak... No a ještě teda poslední věc, jestli dovolíte před pauzou, pak předpokládám, že budou nějaké dotazy, anebo můžeme pokračovat, jak je budou posluchači chtít, tak je ta Bohemka. No. Já začnu jinak. Kdo vlastně zodpovídá za ochranu toho spotřebitele? Zase nám utíkáte. 1, 2, 3, utíkám, už jsem tam. Tak, ano, ano. Jsem tam? Jste. To dobrý? Jo, můžete. Se tam zřejmě musí klepnout. Ne, zase utíkáte. Tam je nějaký špatný dotek asi, nebo zastrčený. A už. Počkejte, já přijďte mě, já to zkusím do toho počítače. Tak, co to dělá teď? No, teďka to je slyšitelné. Teď je to lepší, no tak já jsem to vystrčil, zastrčil z toho štekru zvukový kart. Nějak to budeme muset ještě dole. A zase se ztrácíte, pane Berane. Ztrácím? To není možný, tohle. No, teďka to zase naběhne úplně perfektně a pak se zase ztrácíte. Je to takový vlny, jsou to.
Počkejte, vydržte půl. A co teď? Je to lepší? Ano, teďka je to lepší. Teď je to lepší, přehodil jsem zvukovou kartu, jo. Takže. Takže to bylo zřejmě ve zvukové kartě. Tak se omlouvám, tak už tu druhou polovinu pojedeme na tu druhou zvukovou kartu a když tak mě zase upozorněte, prosím, omlouvám se za techniku. Ano, ano, je to v pořádku teďka, ano. No, pojďme teď do Bohemky, ne do mikrofonu. Takže co kdo zodpovídá za ochranu spotřebitele? Ta legislativa současná má takzvané regulační autority. Třeba u přemrštěných poplatků bankovních a u špatného plnění pojišťoven, když mají všude výjimky nebo spousty výjimek, tak je to Česká národní banka, která reguluje bankovnictví a pojišťovnictví. U drahých poplatků za telekomunikace, kterými jsme také vyhlášeni, tak je to Český telekomunikační úřad a u energetiky je to Energetický regulační úřad. No a v době covidové jsme se na ten energetický úřad, protože jsme založili takový spolek na ochranu spotřebitele a obrátili jsme se na energetický regulační úřad, aby tedy dohlížel na to, že když je infekce, takže když třeba je nějaká samoživitelka nemá na zaplacení elektřiny, takže by jí neměli odšroubovat elektroměr, že se to dá dělat i nějakým jiným způsobem, třeba nějakým sociálním tarifem, nebo že jí tam dají menší jistič, a ne odšroubovat. Ten regulační úřad nám v době, kdy byl mimořádný stav, tak odpověděl, že v energetice podle nějakého paragrafu energetického zákona, který umím citovat, ale není to podstatné, takže žádný nouzový stav není. Takže vlastně, a že už tedy někoho vyzval, já teda děkuju kolegům některým, zejména třeba i z pražské energetiky, kteří s tím začali vlastně a pak se přidali ty ostatní, že prohlásili, že ty samoživitelky odpojovat nebudou, jo? Protože jinak by z toho opravdu tady byly i katastrofální následky epidemiologické. Ale jenom proč to říkám, ne abych zase někde chodil do minulosti, ale prostě máme regulační autoritu, která v této chvíli nezafungovala a podobným způsobem vlastně to nějak nefunguje v době pádu té Bohemky. Tam byla možná nějaká prevence, my jsme se bavili i s nějakými kolegy, zda třeba ten regulační úřad mohl něco udělat z hlediska energetického zákona nebo nemohl. A vzhledem k tomu, že tato skutečnost se mohla předvídat dopředu, tak minimálně se mohl na ten parlament obrátit nebo minimálně mohl varovat. A to tam prosím nikdo z těch kolegů neudělal. Ale ono to... Myslím, jo, jako kdyby říkali, že my jsme přišli na parlament a jako dali jsme tam nějakou notu, nikdo to neudělal. Ještě jak ta Bohemka vznikla. Protože když šly ceny energií dolů, tak všichni lovili zákazníky a říkali, my vám dáme levnější cenu. A ve skutečnosti tu energii neměli nakoupenou, ale spekulovali na to, že ta cena půjde dolů. Že oni měli nezajištěné portfolio. Yeah. A to se vědělo, že ta Bohemka má nezajištěný portfolio a nikdo to nemonitoroval. Přitom ten regulační úřad má právo položit nějaké dotazy. Zase tohle to není nějaká přesná analýza, aby mě pak někdo nechytal za slovo, co kdo dělal, co kdo měl dělat, co kdo mohl udělat. Podstatné je, že se nikdo ani moc nepokoušel a vlastně se nestalo skoro nic. Protože když by to bylo takové, představte si situaci s cestovními kancelářemi, to už jsme taky jednou prožili. Že někdo si nabral turisty na cestovku, potom řádně zkrachoval a pak jako ty turisty vozili nějaký vládní letadla, nebo já nevím, jak je dostávali domů a obtížně jako chudáci tam zůstali. No a pak se teda řeklo, že všechny ty cestovní kanceláře musí být nějakým způsobem zajištěny. A to, že někteří spekulativní díleři, kteří si nevyrábějí elektriku, takže jsou nezajištěni, že mají ty zákazníky, kteří zůstanou na holičkách, tak to se vědělo dopředu, to se tušilo. Ale pane Berane, já teďka bych do toho vstoupil. To nebylo několik letadel a je to 900 tisíc odběrných míst, to je jako docela dost ze 6 milionů. Tak, ale víte, jak je získal ten písařík? Oni totiž, byli tam někteří lidé a bylo jich hodně, kteří nalítli České spořitelně, která jim nabízela distribuci levné elektřiny,
Takže oni ti lidé, především to byli starší lidé, kteří tu znali jenom tu spořitelnu, žádné jiné banky tady dřív nebyly, tak tomu uvěřili a šli tam. Jenomže ta Česká spořitelna, aniž by se s těmi lidmi domluvila, celou tu svoji agendu, všechny ty svoje odběratele prodali právě té Bohemce Energy. A ti lidé ani netušili, že už nejsou pod Českou spořitelnou, která se toho zbavila, ale že spadli pod jakousi soukromou firmu Bohemia Energy. O to je to horší. No, ono tam těch takzvaných zákaznicích jmenů tam bylo víc, jako ta Bohemka byla známá tím, že některé takovéhle věci skupuje. Jo. Ano. A je to otázka, ještě teda říkám, že není pravda, že ten instrument toho finančního zajištění trhu neznáme. Ten instrument finančního zajištění trhu známe už od počátku trhu, od počátku krátkodobých obchodů na trhu. Je to, že musí mít bance nějaké zajišťovací instrumenty, pracuje to s rizikem. Když jsme to dokonce s kolegy navrhovali, takže já jsem spoluautorem toho původního a je to použito na krátkodobé trhy s elektřinou, ne na dlouhodobé. Mm-hmm. A je na to samostatná firma, prosím, státní společnost, operátor trhu. Takže my jsme tady měli nějaký instrument možný, jo? Měli jsme státní společnost, která to umí, měli jsme státní regulační autoritu, která na to měla nějakým způsobem dozírat, anebo mohla aspoň nějakým způsobem vyvolat teda ten alarm. A jakoby nic se nestalo. A teďka, když se mě ptáte právě, ještě poslední věc, když se mě ptáte, jakým způsobem regulovat ty ceny, no tak je to právě ten energetický regulační úřad, který má na starosti cenovou regulaci. Je to, když tak se podívejte, www.ru.cz, aby jsme viděli konkrétně, je to 5 kolegů našich, kteří tam sedí, 3 pánové a 2 dámy, tuším. A to jsou, jako to není vláda, ale těchto 5 osob je za to zodpovědných, za tu, neříkám za ty ceny, to samozřejmě to oni neskrachovali, ale za ochranu spotřebitele jsou zodpovědní. Jo, tak pojďme si říkat, jestli těchto jako 5 energetiků našich, jestli tu ochranu spotřebitele provádí dost zodpovědně, nebo jestli mají nějaké rezervy třeba, kde by jako mohli přidat a kde třeba ty spotřebitelé by si to cenově trošku představovali jinak a tu ochranu trošku takovou účinnější, si myslím. No, jak se lidi můžou obracet na ten energetický regulační úřad, nebo jak dávat žaloby, nebo co s tím dělat, když oni v podstatě nečinili nic? Víte co, já nevím. Já jsem v tomhle tom, já jsem energetik, analytik trošku, jo, já spíš umím házet lopatou do toho kotle obrazně, než někde podávat žaloby. Já nejsem právník. Jo, ale podstatné je, vždycky je nejpodstatnější prevence. Jo, tady asi nejde o to, abychom někoho ostrakizovali, penalizovali, říkali, že je to zrovna těhle z těch 5 kolegů, ale aby když třeba už někdo přijme takto zodpovědné místo, tak aby tu zodpovědnost vykonával nějakým způsobem. Jo, aby ty lidi věděli, že někdo se o ně má starat. Nejenom třeba v tomhle tom, že v těch bankovních poplacích, prostě v tomhle tom, kdo to dělá, tak já se spíš snažím říkat těm posluchačům na tu energetiku, ne abych jako třtil oheň a síru, ale prostě ano, je to tento úřad, ten má 5 členů statutárního orgánu a ten za tu regulaci zodpovídá. Protože zase, když přijdete, když ta paní nějaká odplotne, tak oni zdražujou. Který to je, oni zdražujou. Jo? Petr Fiala nebo Andrej Babiš nebo ČES nebo já nevím, který je to, oni zdražujou. Jo? Tak oni zdražujou tím, že ten ČES to nosí na tu burzu i v téhle té době. No a oni zdražují tím, že to nikdo nechrání. A nikdo neříká, že by se to chránit mělo. Tak já říkám, lidi, chránit by se to mělo. Jo, pojďme do toho, prostě pojďme si říct. To je první věc. A druhá, neposlouchejte, když řeknu po druhé to slovo kecálisty, který vám říkají, že to nejde. Jo, že si tady vyrábíme levně prout a že tady musí maminka od rodiny přemýšlet, jestli si koupí rohlík nebo ten drahý prout. To mi přijde nemorální a neslušný. Civilizovaný společnosti vůbec. Jo? A tomu ten trh neslouží. Neměl by sloužit prostě. Pane Berane, máme 20. hodinu, takže my si dáme teď 4 hodinky přestávku. I po přestávce a já volám pana
Hynka Berana. Slyšíme se, pane Berane? Slyšíme se, slyšíme. Funguje ten mikrofon? Ano, funguje, je to dobrá perfektní. Karta. Dobrá, díky. Takže ještě jednou dobrý večer. My jsme tam ještě dlužni našim posluchačům jedno, jak se bránit. Vy jste řekl, že se k tomu dostanete. Abychom si to nenechali vzít, ale co bychom měli dělat? Na koho se obrátit? Jakým způsobem si nenechat vzít tu energetiku, kterou tady máme tak perfektně udělanou? Víte, já třeba nechci zabředat, aby se o mě neříkalo, že jsem třeba nějaký neomarxista, protože neomarxista určitě nejsem a nemyslím si, že by elektřina vznikala v zásuvce. Ale když si vemu dějinný příklad třeba toho revolučního roku 1848, tak to bylo tenkrát, nebo jednou z příčin byl, že ten teda Marx s Engelsem tenkrát, byť pak byli zneužíváni jako s tím leninismem, takže vysvětlili lidem, jak ten obor funguje. Pojďme společně přemýšlet. Jo, možná to poselství předvečer je určitě nenechme si to vzít. A určitě pojďme společně přemýšlet. Protože já vlastně nic víc neumím, než těm lidem vysvětlit, jak to funguje, nebo kde je obelhávají. Ale pokud těm lidem to přestane být jedno, buď to, že se nějak jako seberou, že by v takovéhle společnosti nechtěli žít, a nebo že je to i třeba, jak se říká, když je nouze nejvyšší, pomoc boží nejbližší, takže je to nějak trošku skřípne a jsou víceméně nuceni začít uvažovat, tak je dobře, aby to věděli, jo, že jak to funguje. Takže máme zatím zajištěnou soustavu, pakliže nějací ideologové nám to seberou, že to tady vypnou a bude se třeba místo doma vyráběné elektřiny dovážet ze sousedního státu ruský plyn spálený na elektřinu za trojnásobnou cenu třeba, tak my před tím můžeme jedině varovat. Ale můžeme říct, dávejte pozor, nenechte si to vzít. Jako nechci třeba přirovnávat energetickou politiku ke kapesním zlodějům, ale když třeba se ozve před Národním divadlem v Praze, když jede kolem tramvaj, tak se ozve, dávejte si pozor na kapsáře, tak třeba zjistíte, že ta nastrojená slečna, která vypadá jako cizinka, že je ve skutečnosti kapesní zlodějka a třeba to uchráníte nějakým způsobem. Takže určitě první věc, nebrat to na lehkou váhu. Potom ještě, co je hodně důležité, co můžeme udělat my sami pro sebe, takže z těch třech nedostatkových komodit, což je voda, pitná voda tedy, nikoli mořská, potraviny a energie, tak ta energie, ku podivu, v řadě domů je to nejjednodušší, co si můžeme vypěstovat někde na střeše. Takže jsou teď nějaké nové dotační tituly. Zase ona ta Evropská unie, ona má dobré i špatné vlastnosti. A v tomhle tom zase, když nám něco dotují, tak pojďme si to vzít na tu střechu, pojďme si to tam dát. Je tam teď program Nová zelená úsporám, který je docela rozumně napsaný. Kolegyně jedna s tím pomáhala. Bude tam nová zelená úsporám pro ty paneláky. Pojďme si prosadit i sdílení energie v těch panelácích, o tom můžeme dát, nebo bytových domech obecně, nejsou jenom panelové, o tom můžeme dát i třeba nějaký další pořadek na to. Ano. Tak určitě jsou nějaké možnosti, jak jim zvýšit tu energetickou odolnost toho našeho domu, jak proti fyzickému blackoutu, že nám třeba nevypadne mrazák a bude nám nějaká žárovka na chodbě, a i proti tomu cenovému šoku, že si část toho jsme schopni nějakým způsobem vyrobit sami. Takže to se jakoby určitě dá. To samé máme na úrovni obecní v té takzvané komunitní energetice, která je sice definovaná v Evropské unii, ale zase naši zákonodárci, včetně tedy zmíněného úřadu, jsou v tom laxní a plánují nějaké reformy od roku 23 nebo některé od roku 26 a přitom ta unie nám některé věci říká už teďka a my jak řadu z nich vlastně můžeme dělat. No a na té úrovni jakoby
národohospodářské, dejme tomu, když použiju vulgární slovo, nebo ne vulgární, lidové, nenechme se zblbnout. Nenechme se zblbnout ani tou zeleností, ani tím vývozem. Nic z toho není v náš prospěch. Čímž to nemluvím proti ekologii. Hovořím o fanatické zelenosti, prosím. Hovořím o tom, že si zase pole osázíme nějakými solárními instalacemi místo pšenice a někdo na to bude přispívat. Jako tisíc let tady nebylo nějaké takovéhle hospodaření s půdou. Takže asi tak. Na té úrovni domácí se zamyslet, co můžeme dělat. Třeba i na té úrovni toho bytového družstva SVJčka, vesnice, městské části, prostě někde, co si můžeme pro sebe udělat. A i na té úrovni celospolečenské nebrat to na lehkou váhu. Ono je to potřeba si uvědomit, že jsme vlastně v době nějaké nadcházející energetické krize, zřejmě teda, a nebo i boje o suroviny. A ten boj o suroviny ještě, když se bavíme, zda chceme nebo nechceme být v Evropské unii, tak určitě v té rovné unii je nám dobře. A určitě v takové unii, teďka teda ještě před dotazy poslouchejte jednu věc. Unie říká, že ty energetické trasy, že vlastně mají být použity pro blaho toho spotřebitele a že mají být volné tomu tržnímu obchodování. No, zkuste si pomocí německo-ruského projektu Nord Stream koupit americký břidlicový plyn. To nejde. To je roura, kterou vozejí Němci zemní plyn od Putina. A přestože máme povinný přístup k sítím, tak tam nikoho nepustějí. A srovnejte si to s články, které už jsme taky probírali, jak často ty německé větrné přetoky chodí přes naše elektrické sítě, přes naše území. Úplně volně. Ano, to jsme se o tom bavili. Tak já říkám, můžou si ty Němci volně přes naše území cestovat s elektřinou do Rakouska. A my si nemůžeme tím německým plynovodem koupit americký břidlicový plyn. Toto paní Merkelová vyhrazila jenom pro Putina a tohle je ta Evropa, ve které my máme být. A vzhledem k tomu, že proti tomuhle tomu, ještě to je asi dobré, aby posluchači zavnímali, že už proti téhle té hegemonii, když je Evropa vlastně dobývána ruským plynem a čínskými panely, které taky nejsou úplně ekologické, protože Čína je vyrábí na elektřině, mají velkou spotřebu a Čína je vůbec jedním z největších znečišťovatelů země koule na CO2. Dováží asi miliardu, nebo spotřebovává asi miliardu tun uhlí, to je strašně moc oproti našim 50, méně ještě 40, 30 milionům tun uhlí možná u nás, jo. Jsou nebetyčné věci, tak takhle prosím ekologie nevypadá. Jo, a když se proti tomu už začínají bouřit některé země, jako třeba Španělsko, Francie i třeba Belgie a říkají, už to takhle nejde, pojďme toho spotřebitele chránit a pojďme už tohodle z toho s odpuštěním blbnutí nechat, anebo to dělat rozumně, je tu ekologizaci. A jiné země, například Německo, říká, ne, to je v pořádku, to musíme dělat takhle. Tak pojďme být v té Evropě, pojďme říct, že ne, když tam jsme. Pojďme najít tu alianci, že si tohle to nenecháme líbit. Ono je, je to hrozný. Ono je taky nechceme to platit, nechceme mít nestabilní soustavu, nenechme si to líbit prostě. Ono taky, paní Schillerová se dneska v tisku vyjádřila, že na 450 tisíc rodin nebude schopno uhradit tu výši elektrické energie, která se tady na nás hrne. 450 tisíc rodin. A já jsem tedy říkal, dobře, máme všichni ve svém okolí poslanecké kanceláře poslanců a teď je úplně jedno z které strany. Ale jestli ten poslanec tam má za ten obvod, tu kancelář, tak si udělejme ten čas, běžme k němu a trvejme na tom, aby v té sněmovně a té vládě vysvětlovali, že se musí taky starat o lidi a nesmějí je hodit normálně pod stůl, protože potom by ti lidé taky mohli vyjít do ulic s cepama, sudlicema, jako kdysi husiti,
A Evropa se divila. A já jsem přesvědčen, pane Berane, že jakmile lidi nebudou moci uplatit, protože půjdou nahoru zákonitě i všechny ceny potravin, bude jich méně, protože to šílenství dosahuje vrcholu, teď ty močoviny, to AdBlue, nebo jak se to jmenuje, do těch nafťáků, tak to všechno se na nás hrne a my máme možnost, aspoň v té elektrice, opravdu tlačit na tu vládu, na tu současnou i na tu budoucí, která už se tady 14 dní nebo 3 neděle dohaduje o tom, jaká vlastně bude, aby udělali to, co jste říkal. To znamená, ať vystoupí z evropské burzy, ať si prodávají elektriku sami naším bez té burzy, abychom nemuseli platit německé ceny a někdo nevydělával. Za druhé, abychom spoplatnili průtok německých větrníků, když hodně fouká, abychom to Němcům spoplatnili přes naše území, protože stejně tak se spoplatňoval, když šel plyn jenom přes Ukrajinu, tak se to spoplatňovalo, my jsme to platili jako konečný odběratel. A tohle to musíme dělat a tlačit na ty poslance, aby se za ten stát, za ten národ, protože co je stát? Stát je imaginární pojem. Stát jsme my, lidi. Tak ať se sakra o nás taky postarají. No, já si myslím, že je tam i jakoby, třeba když bychom tohle přirovnali k onemocnění HIV, tak tam je vlastně problém, že máte jakoby v pořádku ten imunitní systém. A ten imunitní systém vlastně nepozná, že se něco děje. A tady já jakoby v tom oboru zhruba za posledních 5 let, kdy začal vlastně vládnout hodně ten výprodej a prostě taková ta fixace těch poplatků a všeho tohodle, tak je velké riziko, že ti lidé, přijde ten naštvaný dar a pak vystoupí před tím parlamentem nějaký rádoby expert a oběhne třeba i pár stranických sekretariátů předtím nějaký zase jiný rádoby expert a vysvětlí těm poslancům, že jsme vlastně v té unii a že se s tím nic dělat nedá. A to je jakoby ten problém. Vemte si třeba s tím solárním boomem, zase dělat něco dalo nebo nedalo. Ten stát ani nebyl schopen toho, aby byly zveřejněny koneční příjemci těchto dotací. Jo, ani tohle ten stát neudělal, že to jako nejde. A přitom, když máte smlouvu s kýmkoliv, jako třeba s nějakou univerzitou nebo tak se to zveřejňuje na webu. I na tohle máme dvojí metr. A tady si myslím, že je velká role té inteligence nebo technické inteligence, která buď to je částečně potlačená, anebo i zklamává. Potlačována je tím, že když se podíváte třeba do těch profesních společností, tak tam je spousta inženýrů, spousta je třeba mých mladších kolegů, kteří tomu rozumějí, kteří to fakt umějí. A když bychom s tou energetikou chtěli pracovat jiným způsobem, tak oni by to dali. Oni by to možná rádi dali, rádi by to dělali. A nad nimi je vlastně nějaké patro prostě nějakých manažerů, třeba i politicky dosazovaných, nebo odněkať, nebo od nějakého třeba vlastníka, ať už tuzemského, nebo zahraničního, byť neříkám, že všichni vlastníci jsou špatní. A prostě tam je hlavní trend krátkodobě na tom vydělat, vydojít z toho nějaký peníze, co se dá. Což jakoby v tomhle tom případě není dobře. No a zase si vemte, že vždycky nějaký obor rozkvétá, když se něco buduje. Za pana Kubína, což byl ředitel ČEZu za minulého režimu, ale jako byl to velmi, velmi vzdělaný člověk, znali jsme se osobně, tak se něco budovalo, byly tady výzkumáky. Podívejte se, co se zkoumá jako u nás skutečně. Jestli mi někdo z posluchačů řekne nějaký významný objev za posledních 20 let, který byl v našich energetických soustavách implementován, který tam chodí, jako o kterém všichni víme, který mu lidi tleskají, tak jako mi to řekněte, píší se výzkumné zprávy, jako nic se neinovuje. A je to ve skutečnosti, že to nikdo vlastně nechtěl inovovat. My jsme zaspali, 3 až 5 let jsme zaspali a zaspali jsme je pod vedením těchto garnitur.
Mně to prostě přijde jako někdy třeba v tom roce 89, když bychom chtěli ještě něco inovovat pod někým z toho minulého režimu, no tak samozřejmě tam byli odborníci, ale to jsou ty inženýři. To nejsou ty, kteří tam vybírají peníze nebo dávají pozor na ty inženýry, kteří se bojí, že třeba když by v některých společnostech řekli svůj názor, takže by přišli o zaměstnání a rodina by neměla co jíst. To je prostě problém dneška. A myslím si, že je potřeba, abychom si jako společnost víceméně vynutili jiný přístup, abychom si vynutili pozornost, abychom si vynutili zodpovědnost. Ale kdo jí má říkat? Ty experti. Medicíně, když je někdo nemocný, tak to mají taky říkat doktoři a ne nákupčí roušek. A tady taky. Tady to mají říkat experti, inženýři a ne prodejci proudu na burze. A nebo nějaké politické reprezentace s tím související. Poslouchejte odborníky. Chtěli jsme vládu odborníků, tak žádejte taky odborníky. A nejenom, aby se to změnilo, ale žádejte i to stanovisko těch odborníků, aby jsme si ho veřejně říkali. To je jako daleko lepší. Tak jo, nejenom změnu, ale jak to budeme dělat? Ne, že chceme změnu a někdo někde zasedne a pak tam nějaký soudruh z jakékoliv strany nebo třeba i z nějaké zahraniční mocnosti vysvětlí, že to nejde a že to nepůjde a že to dělat nebudeme a že to budeme dále platit. Chtějte vysvětlení, chtějte argumentaci takovou, abyste to pochopili. Za ty peníze, které za ten proud platíte, máte na to právo. A za ty vaše voličské lístky, které hážete do úřadu, na to máte dvakrát právo. Takže nechtějte změnu, chtějte vysvětlení, buď to, jak se ta změna bude dělat, a nebo kdo ji bude dělat, jak ji bude dělat. Jestli někdo, vemte si, že 450 tisíc rodin, máme jich zhruba 4 miliony těch odběrných míst, těch domácností. To je více jak 10%. To je docela 10,5%. To je jako hodně. To je 10% národa už máme v exekuci, tak 10% přes 10% lidí nebude mít na zaplacení proudu a tepla. To je jako země, ve které chceme žít. Jo. Přesně a nebo to budeme dělat tak, že na tu burzu se to bude nosit dál ty společnosti a my to budeme vybírat na daních, takže těch 90% se bude skládat na ty, aby to mohli zaplatit zase nějakým společnostem, které s tím obchodují, tak to asi není úplně správné. No, to není. Pojďme si říkat, kolik ten proud stojí, kudy jde k tomu spotřebiteli a jak se prodává. Tak a jdeme teďka na ty otázky. Mám tady první. Dobrý večer. Ekologie je určitě důležitá, ale všechno má své racionální meze. Emisní limity jsou dnes hluboko pod hranicí smysluplné ochrany přírody, o CO2 nemluvě. Tady už nejde o žádnou ochranu přírody, ale jen a jen o biznis. Hypotézu o antropogenním původu růstu CO2 v atmosféře zatím nikdo věrohodně neprokázal. Pokud jde o plyn, tak zatímco Putin, zatímco Putin zvýšil dodávky do Evropy o 15%, Biden přesměroval 14 milionů kubíků do Číny. Tak kdo tu koho drží pod krkem, ptá se a zdraví Vicky. No, já víceméně s tímto názorem se ztotožňuji, tak k němu spíš něco doplním. Protože pakliže chceme být tím příkladem a být tak ekologicky čistí, a tak určitě budeme nakupovat ty solární panely, které jsou dělány na solární elektřině a ne na australském uhlí. A určitě nebudeme mít dvojí metr i v těch bankách. Jak jsme mluvili o té taxonomii, tak si představte, že ty banky u nás budou dusit ty podniky, které třeba jenom nakupují tu fosilní energii a budou vyžadovat, aby kupovali od někoho zelené certifikáty, třeba i z těch čínských panelů, které nejsou dělány na té zelené elektřině. A z druhé strany ty samé banky mají investice do fosilních elektráren v zemích třetího světa, které kouří na té planetě. Ano. Co je to, prosím vás, za kocourkov? To je pouze nějaké přerozdělení moci, pokus o přerozdělení moci. A podle mě vzhledem k tomu, když to sahá do stability té soustavy, stability dodávek, blackoutu, a když to sahá do sociální stability,
že i ministryně financí říká, že teda 10% našich rodin na to nemá, tak to považuji za experiment nebezpečný a měli bychom ho buď to utlumit, anebo toho nechat. Tak. Čímž nemluvím proti ekologii, v žádném případě. Ekologie, jak to říká přírodovědec Martin Konvička, ekologie je dobrá věc. Ekoteroristé nikoliv. Tak, dáme další dotaz. Dobrý večer, pánové. Dotaz pro pana Berana. Jste, pane Berane, pro stavbu třetí jaderné elektrárny? Tuším, že se plánovala na severu Moravy. Děkuji za odpověď. Michal, 62. No, když se dostanu do té bilance, kterou jsme začínali, tak my máme polovičku té národní potřeby v těch jaderných zdrojích. A 10 nebo těch 17% zhruba v těch obnovitelných, tohle z toho můžeme ještě nějakým způsobem navýšit. A spíš v dané chvíli to vidím jakoby udržení toho jaderného potenciálu našeho dlouhodobé nebo střednědobé, prostě na několik desítek let nebo pro další generaci minimálně. A problém je v tom, že ta elektrárna v Dukovanech už je starší, takže ona bude muset být jednou obměněná a my nemáme čím. Pro srovnání, třeba co mi říkal jeden kolega, budu si to muset někde přepočítat, tak je to, zatím neříkám to v číslech, je to jedna paní povídala, ale posluchači si to mohou ověřit. V podstatě ta energetická kapacita toho Nord Streamu 2 je srovnatelná s tou jadernou kapacitou Německa, která se uzavírá. Takže v podstatě Němci místo jádra budou pálit ruský plyn. Takže my nechceme místo jádra pálit ruský plyn, ale chceme pokračovat v jádru, tak ty jaderné reaktory nějakým způsobem musíme udržovat a jadernou vzdělanost. No a dříve nebo později, když máte třeba staré auto nebo starý autobus, tak ono to dojezdí a musíte si koupit novej. Takže je potřeba uvažovat v tomhle tom. Samozřejmě teď, jako jestli třeba ty malé modulární reaktory nebo kam půjde technologie nebo jak s tím, ale to zase můžeme diskutovat, ale rozhodně to doporučení, protože nějaké jiné stálé, rozumné, stabilní a bezemisní zdroje, než ty jaderné, tady nemáme. Takže to doporučení už vlastně od roku 2012, kdy byla ta druhá komise, která dala základ té energetické koncepci, tak je v tom jádru víceméně pokračovat a kolem té polovičky si tam udržovat. Když tam dáme samozřejmě něco více, tak to něco znamená pro ten zbytek mixu. Když tam dáme něco méně, tak ho musíme třeba pálit víc uhlí nebo něco takového. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy. Já vás zdravím, pane Kopele, i zdravím vašeho hosta a chtěl bych se ho zeptat, nechápu, jako to má vlastně logiku, když to vlastně Německo odpojí funkční vlastně ekologické jaderní elektrárny. Pro nějakým způsobem jako nechápu, že byla jenom ta vlastně nehoda v těch Fukušimě tou hlavní jako příčinou. Nebyl to nějaký, že to byl dlouhodobější plán, to bych se chtěl jako na to zeptat. Dobře, díky. Naschranou. Tak prosím, pane Berane. No, já nejsem politolog. To rozhodnutí v Německu bylo politické, bylo to rozhodnutí vlády paní Merkelové a podle mého názoru Němci za to jádro alternativu nemají a v podstatě jako tu alternativu volí dovoz ruského plynu a plus teda výstavbu nějakých těch intermitentních obnovitelných zdrojů a plus třeba nějakou vizi v tom vodíku, která ovšem není známá, jak bude stabilní. Když se bavíme o vodíku, tak jistě pamatujete požár vzducholodi Hindenburg. A nepamatujeme, ale víme o něm. No. A když řeknu posluchačům, doporučuji třeba knížku pana kolegy doktora Wagnera, který napsal o té Fukušimě, Fukušima den poté se to jmenuje, tuším. Moc hezká knížka, dobře se to čte. A co vybuchlo v té Fukušimě, to byl prosím Hindenburg. To nebyl jaderný výbuch. Takže v podstatě v Německu si budou stavět nádrže na to, co bouchlo v té Fukušimě. To byl vodík, který odnes. Oni ty palivové články
Tam ty uranové peletky jsou v zirkonu. Při vysokých teplotách vám reaguje zirkon, protože tam se to jako slévalo, takže byly tam vysoké teploty, reaguje na kysličník zirkoničitý a vodík. A ten vodík se tam nakumuloval pod střechou a pak to blaflo, jak tam bylo horko a ta střecha ulítla. To byl Hindenburg, prosím, v té Fukušimě. To nebyl atomový hřib, ten tam žádnej nebyl. Nebyl. No. Tak jenom ještě jednu takovou přípodotek k tomu předešlému dotazu. Na co stavět další jadernou elektrárnu, když tady byly, původně byl vypsán tender na dostavbu dvou dalších bloků Temelína, to spadlo pod stůl díky pádu Nečasovy vlády a teď tady nám odstřihli někteří naši politici, tady se tím vytahuje pan Lipavský, který má čáku, on už se nedostal do parlamentu, pirát, ale má čáku na místo zahraničí, úplně zbytečného, tak ten se horedbá, že on odstřihl ruský Rosatom od té modernizace Dukovan. A tím pádem v podstatě se s Dukovanama nic dělat nebude moc, protože Westinghouse v podstatě nefunguje, takže pokud si ty naši slavní politici vyberou Westinghouse, tak to stejně budou dělat z ruské technologie, akorát, že to budeme platit dvojnásobně. No tak to je skvělý národohospodářský počinek, před kterým varujeme také, nebo varujeme, prostě ho říkáme jako jeden z možných scénářů. No tak když už prostřednictvím Německa si koupujeme ruský plyn a čínské panely, tak potom prostřednictvím Američanů je určitým scénářem, že si koupíme ruský jaderný ostrov, ovšem dvakrát dráž, podobně jako s tím plynem. Přesně, no, takže tak, ano. Může se stát. No, ale je asi dobře si uvědomit, že když se bavíme o těch tendrech, ta jaderka, to není zdroj, který tady bude v roce 22, až se zavřou ty elektrárny. Pozor na to. Ano. Jo? Nezaměňujte tohle klání politiků, kdo za 10 let vydělá. Já budu v penzi, doufám, nebo někde, nebo třeba nebudu, budu něco dělat, ale kdo za 10, za 15 let vydělá, kdo to začne stavět. Zatím tam nebylo ani jedno stavební kolečko a už to pan profesor Pače si s celou komisí doporučuje od roku 2007, což je nějakých 15 let skoro. Jo. Tak 15 let to doporučujeme a pořád se o tom... Jenom kecá. Jak říkal Karel Havlíček Borovský, už aby nám to vlastenectví nebo ta výstavba přešla z huby do rukou. Hmm. Tak my se pořád bavíme o tendrech, to je jedna věc. Druhá věc, ruský jaderný reaktor, je to špičkové technologické zařízení a nemá to s ideologií nic společného. No, no, v tom bych se, jako není to o politice, je to o energetice, že říkal jsem něco třeba v pořadu u Martiny Kociánové více a tady už se nám krátí minuty, ale prostě je to špičkové zařízení, které se staví v jiných státech, nikoliv východního bloku, ale Evropy. A problém s tím nemají, tak nevím, proč s tím musí mít teda problém zrovna Češi, jo. Ale jako dobře, no tak třeba je nějaké lepší, nebo si chceme nějaké vybrat. A ten výběr jsme si nějakým takovýmhle rozhodnutím zúžili. Zase nevím, jestli je to rozhodnutí konečné a věčné. No. A co ale musíme ustát a na co tady ten reaktor jakýkoliv mít nebudeme, je ten rok 22 to zavření těch elektráren. A to musíme ustát s těmi stávajícími reaktory. Hmm. Upozorňuji teda na to, ty jako nepřátelé toho Rosatomu, že tady těch ruských reaktorů máme 6. Jo? Hmm. Tak jestli je chcete někde odníst za Ural, nebo tak jako prosím, ale jsou ty nádoby takový docela těžký. A fungují teda ty ruský reaktory dobře. Jo? Dělají nám právě to bez polovinu toho bezemisního a levného mixu, který někdo jiný prodává draho, a to taky není Ruská federace teda. Ta prodává draho možná paní Merkelové plyn, nebo teď jejím nástupcům, ale rozhodněné reaktory. Takže to je jakoby k tomu zařízení nebo k té ideologii, ale musíme dávat pozor, jako co nám tady zdražuje, jo? Nebo čeho se bojíme. Vemte si, že my se vlastně bavíme teďka, když stále v této době zkrachovala nám Bohemka, jo,
15-20% obyvatelstva je v problému. Vy říkáte, že ministryně financí sama konstatuje, že více jak 10% obyvatelstva je v energetické chudobě. Tohle asi, to je jako zástupný problém, co budeme stavět za 10 let. Nemyslíte, vážení posluchači, nebo co, jako já se ptám, co budeme dělat letošní zimu? Přesně třeba, tak, jako, co budou dělat ty samoživitelky, čím budou topit? Hmm. Tím ruským reaktorem určitě ne, tam to kolečko ještě na tu stavbu ani nedojede. No, jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Kapale a pane Verane. Neslyšel jsem v začátek, tak nevím, jestli už jste hovořili na toto téma. Jen se chci zeptat, jestli si pomůžu, když si na střechu pořídím fotovoltaiku, abych měla svoji vlastní elektřinu. Děkuji, Eva Stišnova. Paní Evo, hovořili, ale pan Beran to v krátkosti ještě řekne jednou pro vás. No, hlavní princip je v tom, že při našich pravidlech neevropského typu, to je zase na jiný pořad, vyhláška o měření, která je naprosto atypická, jo, kdybychom měli legislativu jako v Německu, tak tenhle problém nemáme, tak ono se vám to vyplatí v případě, že jste schopna sama tu energii nějakým způsobem si buď to spotřebovat nebo akumulovat, nebo si s tím ohřát třeba teplou vodu, tak pak to má návratnost, když je to dobře udělaný kolem 7 let. Jo, když si to dáte jenom na střechu a nabídne vám to nějaká monopolní společnost a přes poledne jste v práci, tak vám to jako zase tolik nepomůže. Ale je to prostě otázka nějaké rozvahy, protože ten zdroj, on mám vyrábí tu elektriku jenom v poledne a ještě k tomu víc teda v létě než v zimě, kolem Vánoc skoro vůbec ne. A tak je potřeba se zamyslet, jestli na tu elektriku máte někde odbyt. Jestli jo, máte bazén, prostě boiler, nebo jste maminka v domácnosti, nebo třeba důchodcovský pár, nebo něco takového, jako super, doporučujeme koupit a doporučujeme se ještě trošku jako informovat na tu vyhlášku o měření, na tu atypickou, jakým způsobem to budou řešit. Protože zase, když vám to někdo udělá po tom českém vzoru, tak je dokonce možné, že to bude i takové řešení, třeba špatně udělané s baterkami, že vás to víceméně okrade. Jo? Ale to jsou krajní meze, ale jsou i taková řešení, která kolegové mají v práci. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Perfektní pořád. Děkuji panu erudovanému Henkovi Beranovi a chtěl jsem se ho zeptat, jestli to vidí, jak to ten zelený vymyšlený evropský úděl bude mít vliv i na takové giganty, jako tady u nás za okny Třinecké železárny, což je poškodí auto druhý největší tady jako vlastně gigant Sorinecký a Hutnický v České ulici, nejvíc do rozpočtu dává. Takže jsem chtěl zeptat, jestli ty emisní povolenky budou mít nějaký vliv na to, a ten Green Deal, na také giganty, jako je Třinecké železárny třeba. Jasně. Děkuji a loučím se a dobrou noc a budu poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc. Samozřejmě, že to bude mít vliv především v ceně za tu energii, protože to je jeden z firem, jeden z podniků, která je velmi energeticky náročný hutnictví. Pane Barane, no, prosím. On je problém, jakože Evropská unie vymýšlí nějaké bezuhlíkovou tabu železa a prostě takovéhle věci, což je potom, realita je taková, že ta výroba té oceli skončí někde v zemích třetího světa, kde si na ty povolenky nehrají. Takže pokud to bude mít takovýto demotivující charakter, no tak samozřejmě pak to bude mít zcela jistě negativní vliv na zaměstnanost. Zrovna tak, pakliže nastane třeba nějaká krize, protože ta energetika je trošku spjatá s dopravou. Prosím, opravdická elektromobilita jsou příměstské vlaky. Podívejte se, kolik tady máme zrekonstruovaných kolejí, nemáme. Prostě developři to sekají jak Baťa cvičky, ale víceméně bez nějakých trást nebo bez nějakého rozmyslu, jak se ty lidi dostanou vůbec do práce. No a pakliže tam dáte auta na baterky a budete jenom tomu říkat elektromobilita, no tak ono to může způsobit různé problémy v dopravě. A co je hlavní? Když v té dopravě taky budou nějaké krize nebo kolapsy,
A vlastně místo třeba tradičního automobilového průmyslu v sousední zemi se budou vyrábět jakési trabanty, dejme tomu, byť třeba s ekologickými motory, ale jako s podobnými technickými vlastnostmi, tak může to mít vliv i na zaměstnanost v tom velovém průmyslu u nás, protože my jsme na tom dost závislí. Že to je jako kaskádovitý efekt. No a ještě poslední věc, když byste si představili tu elektromobilitu takzvanou, nebo tu silniční elektromobilitu, jak tomu říkáme občas, v době nějakého blackoutu, tak nevyjedou hasiči ani policajti, ani sanitka, protože nebudou mít to, čím dobíjet ty svoje autíčka, což je teda jako taky problém. No ale zpátky k tomu dotazu, prostě ta evropská taxonomie chce víceméně vyhubit veškeré provozy, které způsobují nějakou uhlíkovou stopu, ať už svým provozem strojírenským nebo hutnickým sami o sobě, anebo konzumací fosilní energie, a věří na to, že ty provozy, nebo vykládá spíš víru v tom, že ty provozy se obrodí sami v nějaké nové technologie. A největší lež, když jsme v technickém oboru, tak když se vrátím zpátky k tomu původnímu uhlí našemu, tak říkám, tak nám tu náhradu za těch 15 milionů tun uhlí a za to topení v zimě ukažte nejdřív. Kde ji máme za dostupné ceny a pojďme do toho. Ale ukažte nám ji, protože tou zelenou ekologií, ideologií, teda ne ekologií, zelenou ideologií, ty lidi jim nezatopíme a jim nerozsvítíme. Přesně tak. Z té ideologie to nejde. Ukažte nám to inženýrům technicky, jak to funguje. A ještě k tomu za přiměřenou cenu a ještě, aby to bylo všude dostupné a pak jako super, pojďme do toho, jo. Ale nenechme se obelhat těmi ideologií. A znova opakuju tu výzvu, nenechme si vzít to, co funguje, za pouhou ideologii. Nebo se budeme strašně divit. Tak já tady teď vemu, protože je řada na SMS-ce, tak vemu SMS-ku přes svůj telefon. ČES je z 51% státní firma. Jak to, že akcionáři dovolili prodávat na burze za nehorázné prachy veškerou elektřinu? To museli naši politici vědět, co dělá ČES. Díky, Míra z Moravy. No to je přesně o té regulaci. Ti politici to vědí, ale musí mít někdo dostatečnou sílu, aby řekl, že ten ČES bude dělat něco jiného. A nikdo takový ještě nepřišel. Takže pak jako to budeme mít takové, že ta regulační autorita řekne, že to nejde, že si udělala nějakou právní analýzu nebo že si objednala nějakou advokátní kancelář nebo že jí to někde v Bruselu řekli, že jako nemůžeme nic dělat. No a pak ta politická scéna bude říkat, vidíte, jako nemusíme, že jo, a tak jako pojďme těm nejubožejším něco přidat třeba nebo něco s tím dělat. No ale někdo to bude potom takhle prodávat dál, no tak je otázka. Někdo hledá důvody, proč to nejde, a někdo hledá způsoby, jak bychom to udělali. Tak prosím, když se budete bavit s kýmkoliv, od souseda v hospodě až po nějakého poslance v jeho kanceláři, ať hledá ty způsoby, jak tohle to uděláme. Máme levnou elektřinu, tady si ji vyrábíme, nevyvezou nám ji všechnu a je to jenom proto, že si sem někdo přivezl v podstatě instituci, která nám z levné výrobní ceny dělá cenu německou a za to těm lidem zpátky prodává. Mm-hmm. Je to v podstatě virtuální realita, je to bublina, jo. Byť se říká, že je to podle nějakých bruselských pravidel, je to bublina. Není to skutečná cena toho produktu. Je to smyšlená, je smluvní. Tak když si říkáme, že je to nějaká společenská smlouva, tak pojďme tu společenskou smlouvu změnit v tom. Takovouhle smlouvu my nechceme. Tak kdo nám tu smlouvu nutí? Tak a tady nám Jirka z Pardubic píše, že právě byla vydaná tisková zpráva na jednom českém serveru s odvoláním na Bloomberg, že Rusko chce v Evropě o 60% nižší cenu plynu, aby jim neklesla poptávka. Takže Rusko samo žádá o 60% nižší cenu plynu pro konečného spotřebitele, aby jim neklesala poptávka. A zdraví Jirka z Pardubic. No, já jsem tuhle zprávu nečetl. Já taky znám třeba pár ruských
špičkových expertů, i co dělají v plynárenství, jako na úrovni třeba obchodního ředitele Gazpromu nebo takovýchto, který teda kdysi navštívil tu naší komisi, ještě než byl v téhle té funkci. A to navštívovali i američtí, jo? To není že jenom že z téhle strany. A jako jeli cílem těch Rusů ovládnout nějak tu Evropu, přes to Německo, tak oni s tím hrajou víceméně s těma ideologizovanýma politickýma garniturama, oni hrajou takovou hru, jako jestli jste viděli někdy ruský hotel jako tu přesilovku před tou soupeřovou bránou. Jo. Jim je to jedno, oni nemají v tom managementu Gazpromu nějaké ekofanatiky. Oni tam mají vysoce specializované inženýry. Tam mají třeba, jestli vám přijde, že tomu rozumím, tam mají 40 takových na to. Jo. Možná stovky. Jo. Fakt, jako mají a dělají to promyšleně. Vždyť si vemte, že jaké byly cenové hupy, že před zimou my nemáme naplněné plynové zásobníky. Nemáme, ano. Jo? Takže nemáme zásoby na zimu, což taky nebývalo. To je jako na samostatný pořad, anebo někdy třeba zkuste pozvat nějakého kolegu, co se zabývá tím plynárenstvím, ten vám to popíše podrobněji, ale prostě nemáme. Jo? A že někde něco řeknou, to jako někde něco řekli, ale podstatné je, že Německo je na tom závislé a až si zavře jaderky, tak bude úplně. Máme tady ještě si poslední... prosím jaderky nezavírejme a nenechme si to, jo, ještě teď řeknu tu logiku, prostě buď to ten Gazprom a ti Rusy budou s tím Německem a s tím zbytkem Evropy takto cvičit a my budeme na tom chvostu vlád. A nebo si, necháme tu energetickou svébytnost a řekneme, dobře, no tak jako, tak s váma cvičej a my svítíme. Tak. To je ten rozdíl. Vážení přátelé, já se omlouvám, že se nedostalo, ale už máme hodně, hodně času, takže vemu jednu poslední SMS-ku, protože mi vypadl telefon, když někdo volal, takže poslední SMS-ka. Dobrý večer, vysvětloval jste to vše, nebo se o to pokusil, Okamurovi nebo někomu z SPD? Na kolaborantské strany se neptám, tam je to předem ideologicky dané. Máme to do jara roku 24 bezpečně zafixováno za 2,415, ale CEP za naše lidi do ruky rád vezmu. Zdraví Petr z Dětkase. Pane Petře, já o tom budu hovořit, z SPD právě proto, co mi říkal pan Beran, aby se na to podívali a aby aspoň z té opoziční lavice bombardovali tuto vládu, co se tady ustavuje, aby s tím něco dělala. Pane Berane, poslední slovo máte vy. No, já děkuji, já doufám, že rozloučení bude na vás, byť jako přetahujeme o chviličku, ale určitě na vizitce jsem měl poradce předsedy hospodářského výboru parlamentu, což je Radim Fiala, a v těchhle z těch věcech teda komunikuju s Radimem a komunikuju pravidelně a komunikuju nejenom na nějaké úrovni, že by to byla jedna politická strana, ale i nadstranicky. Jo, řekl bych, že v tom hospodářském výboru nebo vůbec kolem té energetiky je řada slušných lidí. Opět bych to řekl zase nadstranicky. Ono to není jako ve který je partaji. Ono je to, já mám třeba dobré známé, jo, i poslance třeba u starostů, kteří na to taky slyší, jo, někteří z ODSky na to taky slyší. Jo, ono se nedá říct, že jako ty strany by to vorali, jako a jedna byla v opozici. Jo, je to vlastně celonárodní politika tohle. Jo, ta politika energetická, tam je to politikum, že má být nadstranická. Ano. Protože když nebude nadstranická, tak zima tady bude všem. I těm pirátům, i tomu SPDčku, když to máme přesně, všichni tady budeme klepat tu kosu. Jo. Takže je potřeba, aby jsme se všichni v téhle zemi nějakým způsobem dohodli. A co se týče těch poslanců, tak tam právě, myslím si, že v každé straně jsou nějaký rozumný. Jo? Možná v některých je víc šílenců, nevím, ale myslím jako těch ekošílenců třeba, ale nemyslím jako psychiatrickou diagnózu, ale určitě v každé straně jsou
poslanci, kteří jsou rozumní a právě třeba tím, že bude ta společenská poptávka, bude ta objednávka, no tak ty naše rozumné poslance, ať jste z jakýkoliv strany, jo, tak chtějte ty rozumní, ať o tom diskutujou. Jo. Žádný poslanec vám dneska neřekne, že chcete drahý proud. Ale každý poslanecký lobbysta vám bude vykládat, že to nejde. Nejde, ano. Tak berte ty poslance, který vám budou říkat, my to nechceme, a ptejte se, jak na tom pracujou. A třeba i jak se baví ne z koalice s opozicí, ale jak se baví s těma druhejma. Tak ergo, teď se tam domluví všechny ty partaje, že nechceme drahý proud. Nebo jestli někdo bude v opozici, že ho chceme, ať předstoupí v těch lavicích v parlamentu. To bych chtěl vidět ten televizní přenos a pak to shromáždění před tou budovou. Tak. Pane Berane, já vám děkuju za váš čas a za vysvětlení i za nabádání, abychom si nenechali tohleto svinstvo, co se na nás žene líbit. Já o tom budu mluvit s poslanci, hned zítra o tom budu mluvit. Teda ne přes rádio, ale tam máme jiný pořad. Ale jak se vždycky domlouvám předem, tak to budu tlumočit Jiřímu Kobzovi, který tady bude zítra. A takže díky za všechno a zase se za nějaký čas domluvíme na tématu a uděláme si podobný pořad, ano? Budu se moc těšit, děkuji posluchačům, kteří to poslouchali teď, nebo kteří si to poslechnou. Kdyby to bylo něco nesrozumitelného, prosím, tak klidně pošlete přes Svobodné rádio nějaký dotaz a můžeme to zodpovědět někde na webových stránkách, jakoby kdekoliv. Je to důležitá věc a je potřeba, abychom drželi nějak při sobě a udrželi to jakoby víceméně národní statek, co tady máme, tu energetiku. A děkuji za pořad a přeji hezký státní svátek taky. Já vám taky přeji hezký prožitý státního svátku a teď už dobrou noc.